Hezký nedělní večer, dámy a pánové, hezký nedělní zajímavý večer, dámy a pánové, protože dneska mám tady takovou malou premiéru, můj vysílací software se tváří, že vysílá, tvrdí mi, že vysílá, můj kontrolní software tady na rozhraní na YouTube taky tvrdí, že vysílá, ale nic neukazuje. No a do toho, když si to pustím tady na samostatném okně, tak to vypadá, že to funguje. Takže pokud se vám to seká, doporučuji refresh, závoda není na mém vysílači ani na vašem přijímači, ale někde uprostřed. Tak mě těší, že se zase stalo něco, co se ještě nestalo. Dámy a pánové, dnes bych chtěl ale říct jednu důležitou věc. Všichni, kdo očekáváte, že se tady dozvíte nějaký názor na bratry mašíny, budete dnes zklamáni. Já dnes žádný názor na bratry mašíny neřeknu. A zároveň kdokoliv, kdo mě tady bude v komentářích nějak o mě tvrdit, že tady šířím nějaké názory, nějaké pohledy, tak tomu se stane to, co si zaslouží. Takže to bych tady chtěl říct. Zároveň bych tady některým hlavně moderátorům chtěl říct, že se úplně nestalo to, že bych se nechal přimět k tomu, že bych se tomuto tématu věnoval. Takže koukám, že mi tady komentujete, že se to strašně, že se to strašně seká a uvidíme, no, pokud by bylo všechno zlé, tak uděláme to, že já vemu tady záznam a umístím ho dosavadně, dodatečně. Na, na, na místo dosavadního streamu jsem chtěl říct, ale úplně ne. Takže ha, bude to dneska, bude to dneska napínavé. Počty vás souběžných diváků tady lítají úplně všemožně. Já jsem tam. Tak, každopádně, jdeme na to. Začneme přeci jenom u toho, abyste si, udělali, abyste si udělali obrázek o rodině Mašínových. Já jsem se dneska, řekněme, soustředil na to, co se skutečně stalo. Našel jsem si originální vyšetřovací spis s dobovými výpovědmi, no a dozvěděl jsem se mnohé. Ovšem, všechno to vlastně začalo už u uh, Josefa Vladimíra Mašína staršího, uh, který se narodil v roce 1896 a za první světové války bojoval v československých legích ve střeleckém, v prvním střeleckém pluku a po vzniku Československa pokračoval v armádě československé. Nejprve tedy v prvním dělostřeleckém pluku Jana z Strocnova v Ruzini měl funkci dokonce zástupce velitele pluku. Co je zajímavé a co už nám napovídá o jeho vlastnostech, 14. března 1939 byl suspendován a obžalován pro vzpouru, protože se odmítnul podrobit rozkazu neklást odpor okupantům. Já předpokládám, že tady tenhle ten záznam se nám o den seknul, protože v rozporu s rozkazem chtěl vyhodit do povětří sklad zbraní v ruzinských kasárnách a dokonce se snad dostal do fyzické potyčky s nadřízenými, kteří mu v tom bránili. Po vzniku protektorátu společně s plukovníkem, podplukovníkem Balabánem a šéf kapitánem, štábním kapitánem Václavem Morávkem vytvořil spravodajskou skupinu Tři králové. A, ti se vlastně, byla to, dá se říct, největší odbojová síť na našem území a byli v rádiovém spojení přímo s Londýnem, schromažďovali zbraně, prováděli sabotáže a dokonce se snad sám mašín měl podílet na vydávání Odbojového časopisu v boji. Gestapem byl začen 13. května 1941 po přestřelce. Byl vyšetřován, velmi tvrdě vyšetřován, a při těch, při těch tvrdých výslyších dokázal zmlátit gestapáka, jednoho z nejobávanějších gestapáků na, na Pražské pečkárně, a skončil. V na střelnici v Kobylisích 30. května 1942. Takže tolik mašín starší. A pojďme na jeho dva syny. A jak se říká, jablko nepadá daleko od stromu a to jsou tedy jednak ctirat Mašín vlevo, narozen 11. srpna 1930, a Josef Mašín mladší, narozen 8. března 1932. V roce 1945 je vyznamenán. Nebo jsou obavy, znamenání prezidentem Benešem československou medailí za chrabrost, uvádí Ústav pro studium totalitních režimů. Bylo to za osobní statečnost v době války, což je víceméně dost pozoruhodné, protože bratrům Mašinovým bylo na, na konci války 13 a 15 let po popravě svého otce jim hrozilo dání do převýchovy, čímž to pádem by se dostal dostali do převýchovy do německých rodin. Jejich sestra Zdena by pravděpodobně skončila v plynové komoře, protože od dětství měla zdravotní problémy a takové děti nacisté s nimi měli jenom jednu jeden úmysl, jedno zacházení. Když jsme u té odbojové, když jsme u té odbojové skupiny, tak celkem bylo nakonec souzeno 17 lidí. Toto jsou Milan Paumr, Zbyněk Janata, Václav Švéda a řekněme jejich mentor, nejstarší člen, Ctibor Novák. Milan Paumer se prostřílel nakonec do západního Německa. Zbyněk Janata Václav Švéda byli na svém útěku zatčeni a Ctibor Novák byl zatčen doma. Pojďme už konečně k tomu, co se tedy stalo. 12. září 1951 bylo v Praze uneseno taxi bratry mašínovými. Toto je výpověď Eduarda Šulce, který vypověděl, že měl tedy službu jako autodrožkař, měl vozidlo Tudor a dva neznámí muži s kufrem si ho stopli a vyzvali ho k cestě do Hradce Králové nedaleko za Prahou, před chlumcem nad Cidlinou. Jeden z nich požádal, aby zastavil, on tedy zastavil a byl následně, následně byl unesen. Zamířili na, něj, zamířili na něj Zbraně, a poté tedy, poté tedy on vydal vozidlo, byl přivázán v lese a bylo mu řečeno, že za hodinu může se uvolnit a začít volat o pomoc. Je tam docela zajímavá věc, když se mu podařilo uvolnit, tak v tu chvíli vyšel na silnici a to jeho auto zrovna jelo zpátky, což je docela, docela zajímavé. Bratři Mašínové mu nezastavili a zpátky ho nevzali. Prosím pěkně, já tady vidím, že tedy v Četu se dějí docela zvláštní věci. Já toto nebudu přerušovat toto za účelem nahrání a umístění, dodatečné umístění premiéry. Bohužel YouTube dneska neumí. Takže pojedeme, pojedeme dál. Tak, kde jsem to skončil? Jo, pokračujme. Toto je budova tehdejší stanice Zboru národní bezpečnosti a je to v chlumci nad Cidlinou. Tam se vlastně dopustili svého prvního kontroverzního činu, kdy přepadli stanici SNB v úmyslu opatřit si zbraně na odbojovou činnost a tedy zaklepali. A když příslušník SNB otevřel a vysvětlili mu, že tedy by potřebovali, aby Víte, co já ten chat já ten vypnu? Mě to akorát ruší, omlouvám se, nedá se nic dělat. Podívám se, kontrola, kontrola, jestli je co vidím. Jo, taky nic nevidím. No, uvidíme, no, nedá. Ne. Budem pokračovat a snad to tady nějak, to tady nějak dám. Tak, už nevím, kde jsem pokračoval. <laughs> tak eh, oni ho tedy dvakrát, eh, dvakrát udeřili do hlavy a on bohužel pro ně tedy nebyl omráčen, měli v úmyslu ho omráčit. Nebyl omráčen, začal sahat po zbrani a když tedy sahal po zbrani, tak stírat mašín na něj vystřelil tedy nejprve jednou a potom ještě třikrát. Zároveň tedy loupež se nezdařila, protože tedy hrozilo jejich prozrazení tak rychle z místa Uprchli. Pojďme k další záležitosti. Bratři Mašínové, když tedy po té, co neuspěli, tak Trump, tarada, tak 28. září unesli sanitku, což je docela zase, řekněme, nápaditá záležitost. Tady musím říct, že konečně k této věci se dochovala fotodokumentace k tomuto případu, tak vyrazili tedy, vyrazili se sanitkou zaměstnanci Pražské záchranné služby, respektive tedy se to ještě nemenovalo záchranná služba, a byli tedy, tedy, rovněž uneseni přepadení a s vozidlem, s vozidlem tedy odjeli do lesů nedaleko Kerska a zároveň tedy bylo provedeno úplně to tež. Byly přivázáni ke stromům a tentokrát ještě na nějakou chvíli uvedení do stavu bezvědomí za pomocí chloroformu. Tady je docela zajímavá jedna drobnost. Oni použili úplně stejné Padákové vynutí, padákové šňůry, takže to byla věc, která tyhle ty případy, řekněme, uh, spojovala, ale tehdejší vyšetřovatelé státní bezpečnosti si to spojit úplně nedokázali. Zároveň ještě taková jedna drobnost, oba dva Bohumila Turinu a Josefa Kavína nechali u, nebo přivázeli nedaleko autobusové zastávky, takže by, si, takže by si, jako aby, aby si mohli přivolat pomoc. Tady ještě jedna taková takový jeden zajímavý detail. Když jsme projížděli nehvizdy, podotkl jsem, že jsme v nehvizdech a velitel, míněno ten z bratrů mašínu, který dělal na něj dojem velitele, mi na to odpověděl otázkou, zda tuto cestu znám. Dále jsem mu řekl, že by jistě potřebovali být v chlumci nebo v chrudimi, neboť jsem myslel, že jsou to teroristé, o nich jsem věděl, z vedení lidových milicí. Po této poznámce mě velitel okřikl, abych byl sticha. Fotografie, které vidíte, tak ty jsou z Právě z té, z té silnice, kde zastavili to auto a kde je tedy nechali uvázat. Pan Kavín si dokázal už na místě spojit to, co si nespojila státní bezpečnost ještě několik následujících měsíců. To, k čemu došlo, byla tedy potom vražda Jaroslava Honzátka a vyloupení stanice SNB v Čelákovicích. Vypovídá a vypovídá kdo nám, pardon, jo, vypovídá Václav Švéda, který se tedy té akci nezúčastnil. Na akci byly pouze bratři Mašinové a ti z pochopitelných důvodů na státní bezpečnosti nevypovídali. Tak v tu chvíli tedy máme výpověď zprostředkovanou. Ctirat Mašín přinutil svázaného příslušníka SNB, aby si lehl na postel, že ho bude chloroformovat. Když příslušníka chloroformoval dýkou, kterou měl u sebe, mu podřezal krk. Po provedení tohoto činu všichni odjeli do Prahy, kde opustili vozidlo a se zbraněmi odešli do bytu Ctirada Mašína. Příští den odvezl Paumr zbraně v kufru do Poděbrat k Mašínům. Tady je tedy důležitá jedna věc. Pro mě to byl takový, řekněme, jeden z nejkontroverznějších činů. A když jsem pátral, jak se k tomu bratři Mašínové tedy postavili, tak říkali, víte, on si nás hrál si na hrdinu a prohlížel si nás, aby nás mohl potom snadno identifikovat, takže nám nezbylo nic jiného. Potom v pozdějších výpovědích oni sami tuhle tu verzi, řekněme, trošičku, nechci říct, rozporovali, rozporovali nebo relativizovali, ale tohle je snad řekněme, nejpřijatelnější vysvětlení. Tak, pojďme, pojďme, dále. Ještě pár snímků právě z místa činů v Čelákovicích. Tohle to je půdorys stanice SNB a fotografie toho domku. Oni pod spáchání těchto dvou činů začali plánovat průjezd přes hranice. A v tu chvíli se stalo to, že Dá se říct, ten plán jejich zhavaroval úplně, úplně nečekaným způsobem. Jeden hostinský v místě, kde bydleli, se dozvěděl, a oni sami nedokázali říct, že jakým způsobem se to vůbec mohlo stát, že tedy chtějí utéct za hranice. On je oslovil, řekl, že má doma člověka, nějakého agenta, kterého schovává a zeptal se jich, že by k ním chtěl ho přidat, aby ho vzali sebou. Stírat Mašín později vypověděl, že jako mu neřekl na to ani tak, ani tak, ani mu přesně nepotvrdil, že tedy dá se říct jako má správné informace, a v tu chvíli tedy ten hospodský neměl důvod se domnívat, že tedy se skutečně něco chystá a zároveň teda nebyl důvod je v úvozovkách dopadnout. Den před plánovaným odjezdem oni plánovali, že prorazí železnou oponu směrem do Bavorska a chtěli tak učinit za pomoci opancéřovaného nákladního auta. Den před odjezdem tedy, nebo den před plánovaným odjezdem, chtěli tedy vyzvednout toho schovávaného muže, tak se domluvili na schůzku s tím hostinským, někde na náměstí. Stibor Mašín tam přišel, potkal tam toho hostinského. hostinský se choval divně a vysvětlil mu, že schovávaný, kam si zmizel beze stopy. Netrvalo dlouho, oni odcházeli z toho náměstí a těsně vlastně po tom setkání byl jak hostinský, tak ctivrat mašín byl zatčen. Byli, byli tedy zatčeni. Pravděpodobně státní bezpečnost, v tomto případě toho agenta, možná to byl agent provokatér, nepodařilo se mi k tomu nic dalšího dohledat. Každopádně v tu chvíli si státní bezpečnost nespojila bratry mašíny s těmi útoky na stanice SNB. A když tedy zjistili, že mají ctirada mašina, tak v tu chvíli vyrazili za mašinovými. A zrovna s chodou okolností tam se sešla celá ta odbojová skupina a ty zbraně si nějakým způsobem přebírala, rozebírala. Takže při té šťáře, který dorazila státní bezpečnost, tak všichni ostatní členové skupiny ustoupili na půdu a tam se připravili, že jestli to tam přijedou, přijdou SMBáci nebo STBáci prohlížet, takže bude tedy přestřelka. Zatčen byl tedy ještě Josef Mašín a jeho strýc Tibor Novák, ale na půdu nakonec nešli. Stěrat Mašín byl v srpnu 1952 následně odsouzen ke dvěma a půl roku odnětí svobody za přípravu ilegálního přechodu státní hranice. Pojďme dále. A Josef Mašín byl asi po dvou měsících vazebního vyšetřování propuštěn na svobodu. Takže to byla Řekněme, změna situace, protože oni už nepotřebovali zbraně, ale potřebovali osvobodit ctěrada mašina. Takže a, přišli s plánem, že přepadnou hlavní poštu v Kolíně. Jednak potřebovali peníze na úplatky a jednak potřebovali peníze na dopravní prostředky. A, Václav Švéda později o tom vypověděl. S Janatou a Paumrem jsme se shodli na tom, že k osvobození Ctirada a Josefa Mašína z vězení bude zapotřebí větší peněžní částky k zakoupení motocyklu a auta, podplacení případných dalších společníků, financování další nepřátelské činnosti. Já jsem navrhoval, abychom za tímto účelem přepadli a vyloupili hlavní poštu v Kolíně, kde jsem vlastním pozorováním zjistil, že kolem 19. hodiny odtud odváží nákladní auto na nádraží částku ve až do 2 milionů korun českost slovenských. Plán přepadnout Kolínskou hlavní poštu padl, protože nesehnali, tuším, Milana Paumra a automobil. Takže museli vymyslet nějaký jiný systém. A došlo k tomu skutečně kontroverznímu činu nedaleko Čáslavy. 2. srpna 1952 byli Josef Mašín a Václav Švéda právě číhali na automobil podniku Kovolis, který vezl výplaty z Čáslavy a mezi žleby a horkami si na ten automobil počkali. V automobilu byly vedoucí závodní kuchyně Ludmila Minaříková, která tam vlastně neměla být, ale ona je potkala v Čáslavě a řekla si o svezení. Dále tam byl bezpečnostní referent Karel Skokan a dopravní referent František Kočí a pokladník Josef Rošický. Auto bylo plné lidí. Mašín se Švédou je zastavili v uniformách milicionářů. Kočího a Skokana, kteří seděli vepředu, vyhodili z auta a Véda, Švéda se dvěma pistolemi je vedl, dá se říct, po směru, kterým následně nebo současně pokračovalo to přepadené auto, které řídil právě Josef Mašín. No a jak tedy k čemu tam tedy došlo? Tohle je právě místo, kde se to odehrálo, a dochovala se nám právě výpověď té vedoucí závodní kuchyně Ludmily Minaříkové. Nejprve vystupoval z auta Rošický a za ním jsem šla já. Všimla jsem si, že Rošický při vystupování sahal do kapsy a když byl z auta venku, tak po něm už skočil a zepředu ho objal tohoto okamžiku jsem já využila a běžela jsem přes silnici do řepného pole, kde jsem upadla. Krátce na to jsem slyšela neznámého muže, jak na mne volal, pak ke mně přiběhl a když jsem ho prosila, aby mi nic nedělal, odvedl mě do obory k pěšině. Přitom mi nařídil, abych tam zůstala stát. Podle dalších informací um, Tahle ta řekněme spackaná akce byla spackaná jednak kvůli tomu, že si mašín se Švédou špatně rozdělili zbraně a mašín v tu chvíli neměl zbraň, a zároveň si špatně prošacoval oni přepadené. Protože to, co vytahoval z kapsy Rošický, byla zbraň a v tu chvíli se to v uvozovkách ve sportovní terminologii by se tomu e, dalo říct přečíslení. A e, Mašín udělal to, že se skutečně e, proti té zbrani vrhnul, začaly se oni prát. Co je zajímavé, Minaříková tvrdila, že neslyšela výstřel. Přestože tedy přes to, že tedy Rošický zemřel na následky střelného poranění. Později se to vyšetřovalo tím, nebo vysvětlovalo tím způsobem při vyšetřování, že vlastně při tom souboji muže proti muži byli na u sebe tak natěsno, že ta jejich těla ten výstřel stlumila. Ale každopádně tohle je velmi důležitá výpověď, které odpovídají i nálezy na místech činů, nebo na místě činu. A sice není to tak, že by onen, jak zní ta nejčastější pochybnost, a i já jsem ji až do nedávna měl, respektive až do studia tohoto vyšetřovacího spisu jsem ji měl, že tedy oni zastřelili bezbraného pokladníka. Pokladník popadnul zbraň a chtěl to tedy vyřešit možná pochopitelným způsobem, ale v zápase na život a na smrt tedy prohrál. Takže nebyla to, řekněme, chladnokrevná vražda bezbraného, stalo se tak v souboji, což třeba podle podle mě je to docela, docela, zásadní záležitost pro posuzování tedy jejich činu. Namísto tedy nakonec došli ještě tedy Švédou do vedení muži z prvních sedadel a všich, všechny tři je tedy Josef Mašín se Švédou spoutali. Ještě je tady dobré říct, že z těch Tří, se nikomu nic nestalo. Pokud by byly mašinové, pokud na ně chceme nahlížet jako na chladnokrevné vrahy, kteří se chtěli zbavit světků, tak by se asi zbavili světků všech. Takže to je tedy případ střelby. Situace pokračuje. Pokračuje čas stírat mašině stále ve vězení. A tady je to, co vidíte na, na tomhletom slajdu, to je jednak citace z obžaloby a pozdější výslech Ctibora Nováka před soudem. Koncem roku 1952 připravovali Josef Mašín, Václav Švéda a Janata atentát na zvláštní vlak, v němž se vraceli zemřelý prezident republiky Klement Gottwald, tedy tehdy ještě nebyl zemřelý, prezident republiky Antonín Zápotocký a předseda vlády William Široký z Moskvy z 19. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu. Josef Mašín za účelem provedení atentátu navázal spojení s, dalšími, s několika dalšími osobami. Dopsáno. Ono se teda z té obžaloby, tak jak je obsažená v tom spisu, úplně moc číst nedá, protože tam je přepisováno strašně moc. Ovšem, ten výslech Ctibora Nováka už je daleko čitelnější. Tedy Ctibor Novák k tomu uvádí. Je pravda, že mi Josef Mašín říkal, že do Karlových varů přijíždí vysocí funkcionáři a osoby z vládních kruhů a že by při té příležitosti bylo možné unést některého československého generála. Tehdy konkrétně hovořil o generálu Svobodovi. Myslím, že potom v tomto smyslu se také hovořilo o Čepičkovi. Vypovídám o tom ve svém administrativním protokole. Josef Mašín říkal tehdy, že by se provedl přepad vozidla té osobnosti a potom použití tohoto vozidla k další cestě. Když jsem namítal, že taková osobnost jezdí vždy v doprovodu, říkal Josef Mašín, že se doprovodu nelekají. Potom chtěl vědět, kdy tam kdo přijíždí, a já jsem řekl, že to nemohu vědět. Je pravda, že se také hovořilo o tom, že by se měla dát do jednoho pokoje, kde má bydlet ona osobnost, nálož výbušnin, která by byla časovaná a způsobit atentát na onu osobnost. Josef Mašín tehdy uvedu dvě možnosti, buď přepadnout auto, anebo onen atentát v Zotavovně. Ano, to se, to se zároveň zvažovalo tenhle ten moment v době nepřítomnosti ctirada Mašína, tenhle ten moment se opakuje, takže můžu tedy, jako, můžeme to brát, jako, že skutečně mířili vysoko. Tenhle ten plán byl ovšem trošičku naivní, protože vlastně oni velmi rychle zjistili, že ten přemoc doprovod takové osobnosti, jako byl generál Čepička nebo Alexej Čepička, chcete-li, tak to nebylo úplně Nebylo to úplně jako jednoduchá záležitost. Zároveň dostat do, té, do toho sanatoria, do té místnosti, kde tedy Čepička spal nálož, se také ukázalo jako ne zcela možné. Ovšem plánů, plánů bylo víc. Uh, Za prvé plánovali přepadnout poštu v Jeseníku, následně přepadnout uh, poštovní vůz ve vlaku, v jedoucím vlaku, zastavit lokomotivu, odpojit poštovní vůz uh, a um, zajistit řekněme, ten vlak dvěma pistolníky, aby nikdo z toho vlaku nemohl vystoupit, no a potom tedy, potom tedy vyrazit a, a dostat se ať už dobrovolně nebo násilím za pomocí výbušniny do toho, do toho poštovního vozu. Další plán tady objasňuje vyslíchaný zbyněk Janata. Z celé řady teroristických a diverzních akcí si vzpomínám, že jsme připravovali uloupení nákladního auta, které dováželo výbušninu na důl Kaňk. Provedení této záškodnické akce navrhoval stírat mašín se Švédou a akce se měla provést tak, že jsme chtěli řidiče a závozníka svázat, chloroformovat a zanechat potom na odlehlém místě. Vůz s naloženou výbušninou, které bylo velké množství, jsme chtěli zanechat před budovou ústředního výboru komunistické strany Československa v Praze a s pomocí pekelného stroje, který měl sestrojit e, Egon Plech, způsobit v několika minut po opuštění vozu výbuch. ona zmínka, že tuto záškodnickou akci navrhoval stírat mašín, není omyl, protože v květnu roku 1953 na základě toho, že zemřel Klement Gottwald a že na úřad, do úřadu prezidenta nastoupil Antonín Zápotocký, tak stírat mašín, odsouzený původně k dvěma a půl rokům vězení, byl amnestován. Vrátil se tedy a začali tedy plánovat další činy. Z onoho uloupení nákladního auta, které dováželo výbušninu na kánik, což byl důl nedaleko Kutné hory, do dneška je to kopec, který se sem tam propadne kvůli tomu, jak je poddolovaný. Tak, z toho byla o něco menší akce, ale i tak, řekněme na poměry státní bezpečnosti dosti závažná. Na začátku srpna 1953 proběhla právě na vrchu Kaňků Kutné hory Loupež Donaritu, která tedy měla taky takové docela dobrodružné vyznění, dobrodružný průběh. Toto je výpověď Václava Švédy. Oni nejdřív šli do pobočného skladiště a tedy teď už Švéda pokračuje. Když tam Donarit nebyl, šli jsme dál k hlavnímu skladišti na v prvém obzoru kde vysadcí zámek u železné mříže stěrat mašín urazil ocelovou tyčí. A z hlavního skladiště jsme vzali každý po jedné bedínce donaritu. Takže jsme celkově vzali přesně 100 kg. Provedli to tedy na, do, na, na, na šachtě Majda, no a e, zmocnili se tedy e, sta, 100 kilogramů výbušnin. E, proti celému automobilu to samozřejmě úplně e, není to ono. Každopádně 100 kilogramů Donaritu už jako e, dokáže, e, dokáže poměrně mnohé. No a to mnohé, co s tím chtěli provést, tak. E, to byl mimo jiné atentát na kolínskou rafinerii, kde se tedy separoval benzín, minerální oleje a podobné věci, což tedy by byl docela slušný, slušný ohňostroj. To byl, to byl jeden nápad, který chtěli provést. No a druhá věc, která by mohla být také docela, docela dosticitelná. Dohodli jsme se, vypovídá opět Václav Švéda, dohodli jsme se, že skupina provede atentát na nákladní vlak, který vozí uranovou rudu. Míněno nákladní vlak, který odváží Jachimovský Smolinec, takřka zadarmo do Sovětského svazu. Jak to tedy chtěli provést? S pomocí tří donaritových náloží, umístěných na železniční trati ve vzdálenosti 50 metrů od sebe, jsme chtěli při průjezdu vlaku způsobit výbuch elektrickým odpolovacím zařízením. Zatím účelem měli mašín proveden průzkum na trati Choceň Česká Třebová a zjištěny všechny okolnosti potřebné k provedení akce. Nakonec však ctírat mašín provedl průzkum v prostoru Týnec nad Labem, kde trať tvoří četné zatáčky a rozhodl, že atentát se provede v tomto prostoru. Tam je zajímavá jedna okolnost. Oni v tu chvíli spolupracovali s jedním železničářem odbojářem, který s ním tu akci plánoval. Jeho jméno nikde nebylo uvedeno. Těžko říct, jestli po něm státní bezpečnost pátrala. Zároveň se tedy uvádí, že bylo že to trvalo dlouho, protože ten odbojový železničář z té akce nakonec vycouval. Ale než vycouval, tak se podařilo vyrobit zapalovače, kterými chtěla odbojová skupina bratrů Mašínových narušovat kolektivizaci na venkově. A to je poslední akce, jejich akce na našem území, o které se příliš mnoho nehovoří, takže si o ní pojďme pohovořit. Oni se 7. září 1953, tedy pár týdnů po loupeži do Naritu, rozhodli, že podpálí co nejvíce stohů v okolí, kromě říže. Provedl to stírat mašín s Václavem Švédou. Výsledkem jejich akce bylo, že 11 stohů zcela schořelo a byl na místě ještě jeden zraněný. Tím těžce zraněným byl Jan Lecián, to příjmení mě potěšilo, který byl dobrovolným hasičem v Mořici, nebo v Mořicích u Kromě Říže. Kolem 22. hodiny vyhlašoval poplach, protože se k němu dostala zpráva, že tedy hoří stohy, a on tedy vypověděl. Podle záře od požáru, vycházející od nezamyslic, jsem pak odhadoval, že se jedná opravdu podobně o stohy slámy. Na základě toho jsem si chtěl ověřit, kde a co hoří, abych mužstvo nevedl někam zbytečně. No, při jedenácti stozích zbytečně, asi úplně ne. Mezitím, právě když jsem stál na silnici s dalším členem požárního sboru, Vojtěchem Formánkem. Pardon, teď zase zlořádná zlořádná beruška. To je, dneska, to je, dneska, den, to vám řeknu. Tak, Přijížděli e, směrem od nezamyslit do naší obce dva neznámí cyklisté. Když mě míjeli, zeptal jsem se jich, co kde hoří. Jeden z nich, aniž by zmírnili rychlost, na mě výsměšně zavolal, že by to také sám rád věděl. Formánek na to poznamenal, že jsou to nějací podezřelí lidé a já jsem mu na to přisvědčil. Tady udělal e, Lecián to, co vlastně k čemu ho vyzývala dobová propaganda, že když vidíte někoho podezřelého, zadržet. Což v případě mašinových a Třeba v případě Řevničova, jak jsme tady pojali na jiném streamu, nemusí být, pokud nemáte vojenský výcvik, úplně nejlepší nápad. Protože tedy Jan Lecián popadnul kolo a svištěl, svištěl za mašínem se Švédou. Co se tedy dál stalo tak se odehrálo u nenápadného můstku přes potok, protože stírat mašín měl nějaké zápalnice, nějaká zápalná zařízení, která nestihnul použít a chtěl se jich, jich zbavit. No a Švéda tedy dál vypovídá, v prostoru mezi obcemi Mořice a Němčice u mostu přes říčku Hanou Ctirat Mašín se skočil z kola, aby pod mostem ukryl krabici se zbývajícími zapolovadly, které byly zabaleny ve francouzských novinách a které měl v aktovce. Já jsem pomalu pokračoval v jízdě a asi po 30 metrech jsem slyšel za zády hluk způsobený jízdou na kole. Když jsem se otočil, slyšel jsem, jak jeden muž seskakuje z mostu z kola a viděl, jak rozsvítil svítilnu. A to jsem slyšel, jak Ctirat Mašín začal nadávat a hned na to střelné rány. Samžitě jsem zrychlil jízdu a když mě ctirat mašín dohonil, řekl mi, že zastřelil jednoho muže, který ho chtěl zadržet a druhý, že mu utekl do polí. Takže tady je třeba říct, že ano, druhý utekl do polí, ovšem toho prvního nezastřelil, ale pouze těžce zranil, v úvozovkách pouze a On tedy potom dál svědčil, ale po Poranění oka a průstřelu břicha měl trvalé následky a to zranění bylo tak těžké, že nakonec si vlastně nikoho z nich nepoznal, nepamatoval. To jsme tedy v září roku 1953, a jenom jediný necelý měsíc před odchodem, útěkem obou bratrů Mašínových a dalších tří členů. Odbojové skupiny přes východní Německo do západního Berlína. Oni se vydali na cestu. Vydali se na cestu 3. října 1953. Nejprve dorazili do hory svatého Šebestiána a přešli zelenou hranici do NDR. Po několika kilometrech, ne více než desít, několik desítek kilometrů od hranice, rozhodli, že unesou auto, což se jim nepodařilo, respektive oni zastavili toho řidiče, kterým byl lékař zároveň tedy se s ním jako začali dohadovat, aby vystoupil z vozu. A v tu chvíli se na místo, místo začaly vlastně blížit další automobily, přičemž Milan Paumer vystřelil do vzduchu, což neměl dělat, protože od té, do té chvíle od nich východoněmecká policie nevěděla. Následně tedy věděli o několika teroristech z Československa, kteří jsou ozbrojeni a začala honba na ně. Při nástupu do vlaku je nahlásila pokladní, které byly podezřelí, a ve stanici Ukro, kam tedy dojeli, kam jim stačili peníze, tak byli všichni zadrženi. Ovšem, když je tedy zadrželi a umístili do čekárny, tak oni využili momentu překvapení a prostřílili se ven. V tu chvíli se od nich oddělil Janata. Což se mu stalo nakonec osudným, protože když tedy unikal sám, tak druhého dne byl zatčen. Přímo ve stanici Ukro byly při přestřelce zastřeleni dva komisaři, Volkspolicaj a jeden těžce zraněný v tu chvíli pojila se s Československou státní bezpečností. Výsledkem bylo bezpečnostní akce zátah 20 tisíc vojáků Volkspolicei a rudé armády, kteří naháněli teď už tedy jenom čtveřici. V lese u Valdova, to je to místo, které máte na mapě, severozápadně od Chotěbuzy, byli dokonce obklíčeni a Oni se dokonce dokázali z obklíčení vyplížit, částečně vyplížit, částečně prostřílet. Přitom byl tedy zraněn Václav Švéda a nedokázal pokračovat. Oni tedy ostatní tři pokračovali a zamířili na, na Berlín. Při té při té přestřelce u Valdova byli tedy bratry mašinovými, mašinovými zastřeleni dva příslušníci Volkspolicej. Další tři byli zastřeleni střelbou z vlastní strany. Ono tehdy NDR byla velice mladá, bezpečnostní složky byly dosti neskušené a dost tedy se tam dělají věci, které. Tak nějak jako úplně nebyly v plánu. Takže ti další tři mrtví, podle jednoho z bratrů mašinů, dokonce čtyři, tak to byla takzvaná přátelská palba. Nakonec se oba, oběma mašínům a Milanu Paumrovi podařilo dostat do západního Berlína. To byla vlastně. Tou dobou poslední skulina v železné oponě, protože v rámci NDR a spolkové republiky Německo, vnitroněmecká hranice mezi těmi státy už byla uzavřena, ale v Berlíně ještě Berlínská zeď nestála a východní Německo tehdy velmi krvácelo. A právě proto byly vlaky, které mířily na Berlín. Tak byly podrobovány velmi silným kontrolám. A kdo neměl nějaký zásadní, závažný důvod, proč jeď do Berlína, tak byl obvykle vysazen, jako že byl podezřelý z toho, že je zmanipulován západo-německými imperialisty a chce, chce utéct. Takže nevybrali si úplně jednoduchou cestu. Jeden z nich dojel do západního Berlína na podvozku městské dráhy S-Bahn. Další dva se tam teda nakonec dostali pěšky. Dá se říct, že dost znectili pověst štázy, Volkspolizei i rudé armády, protože následně byly snižovány počty vojáků, kteří proti ním měli zasahovat. Každopádně Tři prošli a všichni tři nastoupili do americké armády a připravovali se, jednak chtěli být vysazeni jako agenti chodci, což velmi rychle nebylo možné, protože se uzavřela železná opona i na československých hranicích a poté tedy čekali, že budou moci, že budou moci bojovat v očekávané třetí světové válce, protože tehdy se očekávalo, že bude. Taková drobná zajímavost na stranu. Josefa Mašína se státní bezpečnost s pomocí štázy celkem čtyřikrát pokusila unést to je jedna větev příběhu, druhá větev, samozřejmě ti, co byli pochytáni, zatčeni, tak byli postaveni v uvozovkách před soud. Václav Švéda, Zbyněk Janata a Ctivo, Ctibor Novák si, všechny je máte na fotografii, si vyslechli rozsudek smrti a byli popraveni 2. května 1955. Matka obou bratrů Mašínů, Zdenka Mašínová, dostala 25 let vězení. Ona tou dobou byla velmi nemocná, takže měla vlastní soud, protože v době, kdy byl soud s, os, s ostatními 16 dopadenými, členy teroristické skupiny, rozumějte tomu členy teroristické skupiny a jejich rodinnými příslušníky, tak tedy byla na tom zdravotně špatně a měla tedy vlastní proces, zemřela ve vězení v roce 1956. Já jsem vám, pokud jste teda viděli, pokud ne, tak si to zkuste couvnout, třeba už to nějak půjde, tak jsem sliboval, že vám neřeknu na mašiny názor. Sliboval jsem, že řeknu informace a detaily, na základě kterých tady mám pro vás, řekněme, takový jeden poznatek. Když vám řeknu jména, František Slepička, Štěpán Gavenda, Jiří Řezáč, Jaroslav Sirotek a Bohumil Šíma. Co vám to řekne? Řekl bych, že dost něco jiného než bratři Mašínové. Eh, oni se stejně jako skupina bratří Mašínů eh, rozhodli postavit tehdejšímu režimu se zbraní v ruce. Rozdíl mezi Mašíny a Milanem Paumrem a těmito ostatními byl v tom, že... František Slepička byl zastřelen, a všichni ostatní byli dopadeni a popraveni. E, Mašínové byli vybráni jako propagandistický případ. E, dá se říct, že to byla vlastně pomsta za to, že, ne, že, že nebyli e, dopadeni. Když se potom podíváte na stanoviska, která oni e, jako k tomu všemu dávali, tak oni argumentovali tím, že. E, to byli komunisti, kdo vyhlásili třídní boj a diktaturu proletariátu, a přičem si představovali, že zbraně budou mít pouze oni, nikoli v druhá strana. Takže to je ten jejich jeden argument. Argument číslo dvě, že tedy v úzovkách vraždili bezbrané, tak oni tvrdili, že tedy SMBáci rozhodně nebyli bezbraní a že doba, kdy jako první padnou generálové v tom boji, už je tedy od raného středověku dávno pryč a že po každý, v každý válce a že tohle to tedy byla válka pro ně, tak, že vždycky nejdřív padnou pěšáci a tak Vlastně on říká no, padli pěšáci, ale my jsme tak byli pěšáci a někteří z nás padli a někteří z nás byli, byli popraveni. Takže v tomhle smyslu je ta argumentace tak, jako že oni přijali výzvu k boji a, a rozhodli se ozbrojit. Důležitá věc, kterou je třeba říct, za mašiny zůstaly řádově jednotky obětí, za druhou stranou zůstalo nejméně 227 popravených politických vězňů, tisíce mučených a zároveň i ta metoda smrti udušením z oběšení. Trošku, trošku drž, drsně až cynicky to popisoval Josef Mašín na stránk na vlastně rozhovoru těsně před svojí smrtí s pracovníky Ústavu pro studium totalitních režimů, že říkal, že kdyby si mohl jako vybrat, tak, nebo kdyby to mohl porovnat, tak jako na jedné stran straně 8 minut pomalý agonie a, a dušení, a na druhé straně SMBák, který ho zastřelili a Sembak, který ho omámili, který mu řekli, že se mu vlastně nic dalšího nestane. Takže to je, to je vlastně věc, na kterou můžete, nad kterou můžete sami dost polemizovat a přemýšlet. Já bych tady chtěl říct jednu, ještě, ještě, jednu věc, která podle mě není úplně jednoznačná. A sice oni tím, že se pustili do odbojové činnosti, tak ohrozili svoje blízké a dost jejich blízkých na to doplatilo životy zdravím. Proti tomu se zase dá namítnout, že to, že ta, tu, tu, tu pomstu dělala druhá strana. Takže máte o čem přemýšlet. Já bych tady chtěl říct, že je jedna důležitá věc, to co na, na co jsem přišel, je, že pokud tady někdo z vás bude, nebo někdo v okolí se objeví, kdo vlastně bude tvrdit, že mašinové jsou vrazi, kteří vraždili bezbrané nevinné, a tak je to výsledek komunistické propagandy, protože mrtví, kteří zůstali za bratry mašíny, vždycky pocházeli z nějaké potičky, z nějakého střetu a Tohle je vlastně jedna jediná věc, která nám vypovídá o tom, jakým způsobem ta komunistická propaganda fungovala a na některé mnohé dodnes funguje. Poslední věc, kterou tady chci říct, spisy, pokud by někdo chtěl argumentovat, že to vlastně nejde, jako posuzovat, že jsme to nevěděli, tak spisy, ze kterých jsem vám tady, tady citoval, byly odtajněny před 25 lety, 9 měsíci a 28 dny. Takže. Doufám si tvrdit, že kdo chtěl vědět, kdo se zajímal, tak již měl dostatek času na to, aby si to mohl zjistit. Dokonce jsou ty spisy po zaregistrování online k dispozici, takže to vlastně nedá prakticky vůbec žádný čas. Takže tady bych prosil všechny největší odborníky na vrahy mašíny, aby si dali tu práci a pokusili se nastudovat si aspoň částečně, tak, jak jsem to udělal já. No a než ukončím úvodní referát stran diskuze, která je tady teda trošičku narušená tím, že jsme se možná neviděli ani neslyšeli na začátku, tak chci říct, že zde jsou, je zde vítána diskuze věcná na základě argumentů a všem ostatním, kteří se budou držet mimo tento rámec, buď to už zatipli, zatli tipec moderátoři a v diskuzi pod výsledným videem to budu já. Takže dámy a pánové, vy, kteří jste tady zbyli, tímto končím úvodní referát a otevírám diskuzi a vůbec se nebudu zlobit dneska, když se mě budete ptát na to, co bylo v úvodním referátu, který jste asi částečně neviděli. Tak, zase jsem se zakecal, řekněme, že dobrou, dobrých pět minut jsem tady nabral na základě toho, že jsem tady po vočku koukal na to, jakým způsobem se chová čet a co se vlastně vůbec děje a teď tady vidím, že to tady tak nějak proskakuje že tady proskakuje to, co se tady na tom četu dělo. Nebojte, mě to takhle nelítá, tak jak to tamhle vidíte, tak tohle je, co se tady odehrálo. Já skválně zkusím refreshnout, zkusím refreshnout tady celý zatracená beruška, celý rozhraní, jestli, jestli je co uvidím. A a ono, černo. A jo, no tak snad už všechno běží, jak má. Takže uh, pojďme. Uh, tak jsem dokoukal k tomu, jak zmlátil gestapák a zbytek si pustím po vysílání. Hezky. Jardo, už to jede, můžeš to vzít od začátku. Milý, já víme, ty jsi to zrovna viděl úplně celý, takže jestli to chceš od začátku, radši si to pustit. Jako vtip, hezký, ale za, já zas tak jako úplně, ne, úplně ne, a, neskočím úplně na všechno. Radek, probil jeden donate, děkuji za něj, pro vaše info, většina lidí neměla obraz, zvuk a tak dále, takže vět... půlka lidí je časově 2 až 15 minut pozadu. No, tak to jsem... To jsem teda z toho neradostný, a doufejme, že vy, co jste tady zbyli, budete schopni. Vyprodukovat nějaký dotaz. Tohle skutečně nebylo na mém připojení. Já se kouknu, kolik. No, vidíte, ani jeden frame, který jsem tady odeslal, nepadnul na cestě ode mě k YouTube a nevím, co tady vůbec k čemu jako došlo. mě to jelo bez sekání i bez reklam od začátku chystáte se i na film Bratři. Eh, tak děkuji, jsem rád, že to aspoň někdo viděl. Eh, snad to dál někdo uvidí, aspoň se záznamu. Eh, já se po vysílání na to podívám, pokud tam byly seky, které přetrvají tak v tu chvíli tohleto video sundám a vypublikuju to znovu, protože mě se to tady nahrává do záznamu, ale na takového trošku takovýho speciálního formátu, takže to budu muset ještě překonvertovat. Tak, to je, to je k tomu. Zrovna dneska jsem poslouchala téma plus v rozhlase o mašinech, jak se postarší Josef Mašín vyjadřoval o Palachově, Rycheckém a Havlově na publití nulová sebereflexe, nepochopení, dizentu a závist. Milí Andy, já si troufám tvrdit, že kdyby prováděli sametovou revoluci Ctirat a Josef Mašín, tak by rozhodně nebyla sametová. To za prvé. Za druhé je pravda, že i přičiněním Václava Havla, nebo tak se to mnohdy uvádí, nestudoval jsem tohleto, že přičiněním právě Václava Havla mělo dojít k tomu, že Josef Škvorecký nevydal jejich knihu, respektive knihu, kterou s nimi sepsal pan Rambousek vzpomínkovou. Tak... To je to takové složitější. Oni skutečně byli a Josef Mašín stále je důsledně protikomunistický. Na druhou stranu, pokud si vezmeme tu jeho argumentaci, je tedy striktně zásadová, ale jak zase, pokud, si, pokud jsme u toho rozhlasu, tak pokud vím, byl to rozhovor s Martinem Vadasem, s filmovým dokumentaristou, který říkal, že vlastně mluvil s mašiny ještě předtím, než se objevily archivy a že nebo otevřeli archivy a že každý se snaží dělat v uvozovkách, když někomu něco o sobě vypráví, takže se snaží dělat lepším. a, a oni tedy o sobě vyprávěli a na základě toho, když se, když se otevřeli ty archivy, tak si Martin Vadas došel ke zkušenosti, že se bratři Mašínové rozhodně nedělali lepšími. Že to, co řekli, skutečně podle těch papírů tak jako, tak jako vyšlo. Jako pravdivé. Dnes bohužel budu muset dát záznam, velký špatný, takže vlastně nevím, na co se zeptat. <laughs> Ptejte se na cokoliv. Eh, jak se někde tvrdí, že za uloupené peníze použili pro vlastní potřebu, jako třeba pro koupení gauče, je to pravda či propaganda? Já jsem eh, v, tomhle, v tomhle vyšetřovacím spise jsem žádnou zmínku o gauči eh, nezaznamenal. Pokud jde o finance, tak jsem zaznamenal, že za to nakupovali nějaké motocykly a e, dokonce tam snad proběhly nějaké podpory nějakých e, manželek zatčených nebo vyslíchaných, ale úplně, e, úplně ne. Já jsem to od začátku vždy trpe... Já <tějí> v pivnici. Já. Až bude někdy klid, řeknu vám, že si to rád poslechnu znovu. No, hlavně to moje povačku koukání, že teda, že teda tam bude... No, Berušky jsem stí, no, ne, ne, nevím, jestli zrovna berušky, ale e, pak, když tady padlo jejich obvinění, tak po e, vysílání bude tedy nejenom rozsudek, ale i vynesení rozsudku, ale i provedení exekuce, protože měl jsem pocit, že už jsem tenhle ten problém letos na podzim vyřešil, ale e, stačilo si tady trošičku zatopit a už tady zase svině provádějí, co nemají. Tak, e, Ono celkově ta sametová revoluce není úplně jednoduchá, a Černobíla, stejně jako její osobnosti, je nicméně jednoduché. A Černobíle není nikdy nic. No, některé věci zlo nebude, jenom jako složitá věc, jako že by měla svou dobrou stránku, taky úplně ne. A jaký průběh a výsledek měly ty pokusy STB o jejich únos. To by byl zajímavý stream. No k tomu bych si musel něco, k tomu bych si musel něco dostudovat, abych k tomu dokázal mluvit trošku fundovaněji, to za prvé, a za druhé říct vám můžu snad jenom výsledek, a sice, že se to nepovedlo byla tu řešena poprava svázaného policisty. Ano, byla. A sice mohlo to být v takové 8. 9. minutě streamu, který se omlouvám za YouTube. Budu, budete si muset na to podívat opravdu znova. Tak. Jak je chtěli unést, to jsem, na to jsem odpověděl. Kolik lidí v tom roce opustilo republiku? To, že použijí zbraně byla jen jejich volba. No, kolik lidí v tom roce opustilo republiku, nevím. Je pravda, že od roku 1951, kdy se zadrátovaly hranice a kdy tam soudruh Hlavačka zavedl vysoký napětí, aby to zabíjelo, teda především pohraničníky, častěji než narušitele, tak ty počty šly radikálně dolů a dostat se ven bez zbraní Nevím, jak moc ne, neměli úplně velkou šanci. Proč neprovedli ten atentát na vlak s Gotwaldem? no, tam zasáhl osud, protože soudruh Stalin i soudruh Gotwald nás opustili. A v době, kdy to chtěli ještě provést, tak ještě neměli oni vlastně těch 100 kilo donaritů, který získali, získali až v srpnu 53. A to už nemělo smysl provádět atentát na Klementa Gottwalda, ale pořád ještě jezdili ty vlaky s tím uranem do Sovětského svazu. Máš žlutou kartu za nadávku, Jaroušku. Jo, já jsem nějakou řekl, no, to je možné. Uh, Forestman, chápu způsob myšlení bratří mašinů, ale některé jejich praktiky dost drsné. Někde jsem četl jejich psychologický rozbor podle toho, co udělali, více tam hodnotili jako vrahy, nevím. No, já tuhletu, tuhletu otázku ponechávám úplně... Když bych teda měl svůj názor k tomu, nebo svůj pohled, tak já bych je neviděl jako zločince. Přeci jenom zločin je o něčem jiném. Zároveň nemyslím si, že to, co se jim povedlo, že by bylo jednoznačně na vyznamenání. Podle toho, co o tom teď vím, to, co, když to teda zvulgarizuju a řeknu, že to byly vlastně až teda na ty, na to podpálení těch stohů, takže to byly v úvozovkách pouze přípravné akce. Žádná akce ve, v tom smyslu jako odbojová, že by skutečně... E, Unesli čepičku, odpálili vlak s Gottwaldem, odpálili vlak s Uranem a podobné věci, tak z toho vlastně nic neproběhlo. Takže to, za co by si zasluhovali vyznamenání, tak zůstalo v úzovkách ve stádiu příprav. A tak odkud věděli o uranovém vlaku. No, to je, to je taková až, až triviální věc. Stírat mašín, když byl odsouzen na dva a půl roku, tak si svůj trest od, odpikával v Jáchymově na uranových dolech. A takže o tom, co se s tím uranem děje a že odjíždí jednou týdně, věděl právě z toho, z toho kriminálu. Tak, mám stejný názor jako vy. No, ano, stříček očí, kdyby vypalili nějaké sídlo KSČ, to by byla jiná odbojová činnost, než říznout svázaného. No, oni svázaného napřed museli odzbrojit a svázat, pozor, jako oni nedošli, nedošli ke svázanému. I když chápu, chápu směr vaší úvahy, a zároveň bych chtěl říct, že když. A to by možná stálo za, za to, za, za, za probrání k velké radosti pohrobků komunistů. Protože nevím, jestli jsem tady měl stream vo Slepičkovi a vo Gavendovi, což byly dva solitéři. Já si skoro myslím, že Gavendu jsem tady probíral, ale nemůžu to najít v poznámkách. Tak skupina Jiřího Řezáče, Jaroslava Syrotka a Bohumila Šími to byly přesně uh, ty výbuchy uh, v kancelářích komunistů a úplně se na ně zapomnělo. Skončili na popravišti, takže nebyly propagandisticky pardon, tak využitelní jako bratři Mašínové. Ale samozřejmě, no, uh, je ta... Kdyby, kdyby, se Mašínům povedlo uh, odpálit celý politbyro, uh, ta, to, to, už by asi, to už by asi na ten metal bylo. Náčelníku na film do kina půjdete? Jo, to tady, byla, to tady byla už jedna otázka na to tímto směrem. Nepůjdu, já jsem na něm byl včera. A pokud můžu k filmu, tak mě zaujalo to, že mě na tom filmu nerozčiluje to, co mě rozčiluje na jiných filmech. A sice, že si filmaři vezmou nějakou historickou událost a že jí v ozovkách vylepšejí. A vůbec nepracujou s tím, že spousta lidí už si to pak nebude pamatovat, tak, jak se to stalo, ale tak, jak to natočili ty filmaři. A když jsem se na to včera díval, tak mě potěšilo, že prakticky všechno, co jsem v tom filmu viděl, tak odpovídá těm, těm spisům, který jsem prošel. Takže, no myslím, že, uh, myslím, že takhle, pokud můžu sám za sebe říct, nechápu, proč ty uh, některé kritiky na ten film byly tak drsný. Já ho kritizovat nemůžu. Uh, mně přišel jako Slušně natočený. Zároveň z nich nedělal ani kriminálníky, ani hrdiny. A prostě nechal to tak, jak jsem se to dneska tady pokoušel nechat já. Udělejte si na to názor sami. Jestliže považujete akci v těch služebnách SNB za, za vraždu, já respektuju váš názor, jestli to považujete za důsledek boje tak k, tomu mám, tak k tomu mám podobnou poznámku. Skutečně tohle je věc, kterou si musí rozebrat každý sám, ale tvrdím, že mašín, bratři Mašínové nebo skupina bratrů Mašínů nebyli gauneři, který, se, který vraždili bezbraný a nevinní. To úplně ne. Doktor Taktikl, zůstali jen skalní příznivci. No, tak co můžu vidět, tak je tady víc než tisícovka. Tak to, zas, to na poměry tohoto kanálu není zas tak málo. To jsem spíš čekal, že tady bude. A, a teda ten graf, který tady je, jo, já tady vidím, jak probíhalo, jak probíhalo vysílání. Tak poměrně rychle naskákal počet sledujících na 600, aby potom klesl na několik desítek, potom to zase lezlo na nějakých 800 přibližně, zase to spadalo k 600 a pak se to nějak postupně unormálnilo. No, samozřejmě, ještě jedna věc, děkuji za donate, který proběh, ale úplně ne, ne, už se nedokážu v tom strašném přívalu, mě to jede, mě to nejede, mě to jede, mě to nejede, tak se nedokážu už zorientovat, takže děkuji a doufám, že tam nebyl dotaz. Tak. Jan Krejčí to považuje za vraždu. Ano. Dobrý večer. Přepadnout transport vezoucím mzdy zaměstnancům a zabít přitom člověka na vyznamenání asi není. A to, že Švéda si z části lupů pořídil rozkládací gauč a vodovod v domě je propaganda. Uh, nevím o tom, nenašel jsem, uh, nenašel jsem, jediný dokument, ale říkám, viděl jsem uh, to, co mi, to, co mi, vypadlo, uh, to, co mi vypadlo na první dobrou, uh, vyšetřovací uh, spis o uh, nějakých 23 podsvazcích, uh, a zároveň ještě potom separátně dokumentační spisy k těm jednotlivým, k některým z těch jednotlivých činů. Netvrdím, že jsem viděl všechny dokumenty, to rozhodně ne, ale rozkládací gauč a vodovod v domě jsem neviděl. Dotaz novopečeného moderátora, takže film doporučuješ, já na něj jdu v úterý. Běž na něj, běž na něj, je to... Dost jsem se nad, nad, nad hodnocením filmu, ani tak ne, ale nad hodnocením činnosti bratrů mašínů jsem se dost nepohodl s paní Kolombovou, která tedy to vidí úplně jinak, než to eh, vidím já. Já jsem si myslel, že ten film Bratři je o mašínech, a já jsem si myslel, že jsem neřekl něco jiného. Podle mě se není o čem bavit. Byl to legitimní odboj, a to, jak se prostříleli do západního Berlína, bylo obdivuhodné. A to, jak se režim pomstil na jejich mace a strýci, bylo odporné. Ano, i tak se na to dá dívat. Možná, kdyby skutečně se jim podařila nějaká ta větší akce provést a že oni to měli v úmyslu. Oni, já bych tam tak nějak jako z toho tak jako četl, že oni vytušili, že na takovýhle větší akce se potřebují vycvičit tak oni předpokládali a plánovali to tak, že se vycvičí a že se vrátí. Dokonce je zajímavá věc, několik dní poté, co se fakt po 28 dnech útěku přes východní Německo, skutečně zbídačený ty tři dostali do západního Berlína, tak několik dní poté, co vlastně je poprvé lékař ošetřil, tak požádali americkou armádu o to, aby se zorganizovala akce na území NDR, při které by byl osvobozen Václav Švéda. Jo, ta akce byla tedy tak jako prý to americkou armádu jako taková smělost a drzost jako překvapila. Ale vzhledem k tomu, co tady o nich jako víme, tak já bych jim věřil, že by do toho šli. Zdali pak tuto odbojovou skupinu řeší v Německu, přeci jenom jich tam také pár zabili, nehrozilo by jim náhodou také německé vyznamenání. No, tam je docela zajímavá věc. Já jsem v tom vyšetřovacím spise, jsem se těšil na nějaký podrobnější popis toho, co bylo v Německu. Ale součástí tohoto vyšetřovacího spisu to není. Je tam vždycky maximálně odkaz na výpověď provedenou před, před štázy. Z toho vyšetřování a odsuzování těch, kteří tedy se neprostříleli, z toho čiší, že vlastně státní bezpečnost to, co provedli na území NDR vůbec nezajímalo. Oni z nich nechtěli udělat mezinárodní teroristy. Oni je prostě chtěli se jim pomstít nebo potrestat, jak to kdo vidíte, za to, to, co provedli na našem území a to, co provedli na území NDR, je vlastně nějak jako nezajímalo. Tak, e, pochopil bych, že při útěku přes hranice e, někoho zastřelili, ale podřezat svázaného policistu e, nemuseli, on měl taky rodinu. E, no to je, potom ta, e, to je potom ta logika toho, e, a která funguje i v tom válečném konfliktu, kdy vám prostě dají do rukou kver a máte, máte, za úkol střílet na ty v tom protějším zákopu, máte rodinu, ty v tom protějším zákopu mají taky, taky rodinu a pohled bratrů mašínů je prostě na to, že byla válka, komunisti vyhlásili válku a umírali pěšáci. Umírali na obou stranách. Tak, 21.13. Dámy a pánové, pokud jste dokoukali do konce, tak mě to udělalo radost i přes dnešní nelehké podmínky. Doufám, že záznam bude v pořádku. A tolik tedy stream pod kterým, když znovu opakuju, ale jsou, jsou tací, kteří se na video ani nepodívají a hned, hned odplivnou komentář, že zde bych si prosím vyžádal pouze věcnou diskuzi, protože celý tento stream byl na základě věcných důkladů, věcných důkazů a až na pár vět tady při konci jsem se vůbec nedopustil žádného hodnocení ani žádné... Čehokoliv víc než bylo představování faktů, který nejsou moc známy, a podobně jako to bylo s onou nákazou, jak je to s fotbalem a s podobnými věcmi, všichni jsme na to odborníci. Takže já jsem rád, že teď můžu říct, že po strávení tohoto streamu jste na to větší odborníci, protože jsme šli až do spisu. Takže mějte se pěkně a nebuďme píce a YouTube že režížali. Dobrou noc. A můj vysílací software taky že režížali. Dobrou noc podruhé.